Autor projektu Petr Vališ vám spolu s partnery přináší český skitest. Nejkomplexnější test modelů lyží pro sezónu 2011-2012. Ahoj všichni, mé jméno je Petr Vališ, jsem autorem českého lyžařského testu. Vítám vás tady na Pitstálu, kde jsme testovali nádherných 5 dnů lyže pro sezónu 2011-2012. Existuje množství lyžařských testů. Proč je ale český lyžařský test tak unikátní? Člověk, který si vybírá lyže, se může podívat na to, která skupina ho testovala, protože různou lyži můžou různě výkonní sportovci nebo různě fyzicky zdatní sportovci hodnotit jinak. To znamená, závodníkovi některá lyže přijde točivá, protože má kondici, ale třeba starší trenér už radši uvítá točivější lyži, takže myslím, že to slouží k lepší orientaci. Zeptali jsme se našich profitesterů, co by vám před koupí nových lyží poradili. Určitě zkoušet, všímat si toho, jak ta lyže točí, jak vede, jak mě pustí z oblouku, jak se chová v rychlosti. Myslím si, že většinou převažuje cena při rozhodování a myslím si, že to není dobře. Je důležité, jestli je to chlap nebo ženská, váha, výška. Já bych se určitě soustředil na to, co kdo má rád, co kdo jezdí. Takže samozřejmě, kdo má rád prostě tu rychlejší jízdu s pořádným rádiusem, doporučil bych obřačky. A kdo samozřejmě má rád svižný, rychlý obloučky, doporučil bych slalomky. Pak je třeba rozmyslet si, kolik mám síly. Chci, abych opravdu do toho šlapala a vydala ze sebe všechno, anebo se chci jenom tak vozit. Hranice mezi závodními a komerčními modely není často příliš jasná. Jaké bychom však mohli mezi nimi najít rozdíly? Závodní lyže jsou určený k závodní, to znamená, že musí udržet na hraně při vysoké rychlosti, při velkých náklonech lyžaře. Na druhou stranu se s nima jsou hůř ovladatelný, už je potřeba dobrá technika i kondice, takže se s nima hůř zatáčí. Zatímco komerční lyže, těch je celá řada skupin, podle toho, kdo na nich má jezdit, podle určení. Některý jsou do hlubšího sněhu, některý jsou snadnější ovladatelný, ale zase hůř drží ve větších rychlostech. Každý si může vybrat. Podle délky oblouku můžeme závodní modely rozdělit na slalomky a lyže určené pro obří slalom. Jedná sa o to, že pri krátkom oblúku máme na nohách slalomky, ktoré majú rádius povedzme okolo 12 metrov. Pri dlhom oblúku sú to obráčky, tam je rádius povedzme okolo 18 až 21 metrov. Slalomové lyže by měly být o něco kratší, protože samozřejmě slalomový oblouk má menší rádius, nebo samozřejmě vypadá úplně jinak, proto jsou slalomové lyže, se pohybují zhruba mezi tou délkou mezi 160 až 170 cm, kdežto obřačky, lyže pro obřákový oblouk, ty se pohybují mezi 175 až, dejme tomu, do 190 cm. Tam samozřejmě ty síly, které na nás působí, jsou úplně jiné, protože jedeme vyšší rychlostí. Celý tým pracoval opravdu celý den od rána až do večera a i veřejnost, která sem přijela a chtěla si lyže otestovat, tak měla možnost zajezdit si na necelých 200 párech lyží. Užívejte si, to je to největší zábava. Již dnes se můžete přihlásit k účasti na dalším ročníku skitestu, který se bude konat v dubnu. Navštivte stránky www.českýskitest.cz pro další informace.